všechny naše fanoušky, fanoušky Bodyflex Fitness. Jsem tu konečně i já, Jirka Borkovec, manželka Karolina. A rozhodli jsme se pro vás dokumentovat náš návrat na soutěžní pódia. Hodně se mě vlastně ptáte, že jsem dlouho nezávodil, co dělám, co budu dělat, jestli budu závodit. Takže já nevím, jestli budu závodit. Já jsem se rozhodl pomáhat ostatním závodníkům, zkrátka lidem, kteří chtějí vypadat dobře. A zjistil jsem, že mi to vlastně naplňuje, trochu si říct, skoro stejně, jako mě naplňovalo závodění. Takže jestli já ještě budu závodit, nejsem si úplně jistý, ale určitě začnu pořádně tvrdě makat a budu chtít vypadat minimálně tak dobře, jak jsem vypadal. Mě vlastně všichni znáte, už máte určitě plný zuby, protože jste viděli 100 000 videí, které se vám tam zobrazují a nevím, někdo to sledoval, někdo možná ne, to je jedno. Ale já jsem vlastně závody absolvovala teďka v červnu. Za tu dobu se mi podařilo nabrat solidní množství tuku a schodit solidní množství svalové hmoty. Takže je to pro mě tak trošku výzva a řekli jsme si, že tohle budeme točit proto, protože každý točí prostě videa, hlavně když vypadá dobře, ať už je v objemu nebo ať už je v dietě, tak prostě když už je nějaký jako jakž takž prostě prezentovatel, v prezentovatelné formě. Ale nám přišlo zajímavé ukázat vám taky to, že i tyhle ty v úvozovkách profesionálové můžou vypadat na hovno, když to takhle řeknu, když se prostě nedaří nebo když si chtějí dát pauzu, ať už je to ze zdravotních důvodů, z rodinných, z finančních, nevím. Prostě každý občas může spadnout úplně do toho, že vypadá hrozně, protože všichni jsme jenom lidi. A nám přišlo zajímavé udělat to tak, že uvidíte, jak se vlastně z totální tragédie, kterou jsme za sebou oba teď udělali, stane vlastně to, co pak vidíte na těch pódiích nebo minimálně na videích, prostě už je to pak dobrý. Myslím si, že spoustu lidí to bude motivovat, protože já teď vypadám tak strašně, že to sami budete asi se divit. Je to fakt jednoduchý, když jste jednou na špičce, tak potom se ukázat těm lidem, když nejste na špičce, protože každý vás odsoudí, že jste prostě strašný, že vypadáte hrozně a co jste se sebou udělali a kde si co si a čekají, že budete prostě tři čtvrtě roku vypadat, jak prostě vypadáte na pódiu, ale tak to prostě není, to tělo taky potřebuje někdy pauzu. Jirka prostě bohužel měl zranění, který ho donutilo k tomu, prostě, že vlastně nemůže v podstatě dělat ani kardio, protože jakákoliv svěžnější chůze nebo tak mu pak dělá problém, takže je v podstatě odsouzený na to necvičit, ani kardio nemůže dělat a v podstatě potom nemá ani smysl nějak dodržovat kulturistický jídelníček, protože ta energie se prostě nevyužije, takže je to pro něj určitě strašně těžký. Teď co vám asi ukážeme, jak to vypadá. Nestydíme se za to. Lidi se nás ocujte, že jsme sračky, my to víme, že jsme sračky, ale o tom to je. O tom to je, prostě je to prdel. Hlavně je to, že ten člověk ty sračky dokáže dostat. Jasný. Tak jdem se mrknout na sračky. Borkovec prostě po 5 letech je píči. Tak prostě jsem úplně hajzl na sračku. Takže jako, jo, špeky jak svině tady. Takhle. A jako nohy, ale jako nohy mi trochu zůstaly. To je jediné, co mi takhle zůstalo. Ale jinak jsem jako úplně prdeli. Takhle ještě ze zádu. Prostě záda píči, půjčky až do sraček. Takže nevím, co budu dělat, ale prostě aspoň si budu užívat, jak to prostě půjde nahoru, jestli to doufám půjde nahoru. Takže jako už se těším, no. Jo, a kdybyste si někdo mysleli, jako, že jsem měl zranění, že jsem se jako usypal nebo něco podobného, jo. Nemá to nic společného s žádnýma bubulema, ledviny mám v pořádku, játra mám v pořádku, srdce nemám zvětšení, pravidelně chodím na stolici, jsem úplně v pohodě. Takže jako, kdyby náhodou jako někdo, jo? Takže takhle vypadám. A sami vidíte, že úplně jedno, jestli jste profík nebo nejste, protože když přestanete cvičit a začnete žrát koblihy, tak prostě takhle budete vypadat všichni. Takže profil. Prdel. Výborný. Svaly nikde, jo? Vidíte to? Bez tréninku prostě špatný. Takže si dáváš, jo? Jo, tak jako co, že jo? Necvičím. Jako, jestli si dám úplně frgál, to budu koláček nebo větrník, anebo
kuřecí a ryži je to úplně jedno, protože zítra budu stejně vypadat úplně tak úplně v pytli jako teďka, jo. Takže prostě jako já to neřeším. Prostě když se necvičí a nic prostě není motivace, tak se nedá nic, protože já když se nepřipravuju na soutěž anebo nemám nějaký velký cíl, tak vlastně vůbec neřeším jídlo. Jakmile mám cíl, tak řeším jídlo tak strašně, že s tím vyloženě jsem trapný. Káme mi vždycky říká, že jsem trapný, když si ani jednou za dva měsíce nechci dát prostě čokoládu třeba, ale mě to baví, protože já mám pak motivaci, jo. Teď nemám nic, akorát prostě koláč o hubě. Dobré. Co ty tam děláš? Maggie? To jsme říkali o tom stolu. Nebudeš to žrát. Já prostě jenom čekám už, až půjdu na poslední prohlídku do nemocnice a řeknu mi, že jsem v pohodě a pak na to totálně vlítnu a úplně začnu úplně rozsekávat všechno železo ve fiku. Takže už jsem na to úplně nadrbanej a prostě už jenom teďka vyčkávám a píšu si tréninkový plán, jak budu cvičit a rozepisuju si jídlo, abych to měl všechno naplánovaný a si představuji, jak budu cvičit. Takže dneska máme jeden z prvních dnů našeho fitness vaření. Já jsem si nakrájel nějaký žampiony a borek. Vůbec nevím, jestli se to k sobě hodí, ale prostě jako asi tam dám nějaký kary nebo něco a prostě je to jedno, že jo, zkusíme to. Tady teďka smažíme ty lapy. Maggie, ahoj! No jo, no to vidě jo. Tady se někdo nečesal ještě. Dáme. Sundáš toho tu kůži. Já to vždycky návrhnu. To si sundáš za jídlo, za jízdy, za jídlo. Za jízdy, jo, za jízdy, za jídla. Já jsem to zapomněl posolit a koření. Jak to nám bude chutnat asi, víc? Mně to je hnusný, protože lapě. Náhodou mě chutná. No, ale tady musíš být, být. Jako nejsme žádný kulináři, jo, takže se asi budete docela tlemit. Když uvidíte, jak tady nímrám úplně rybu. No jinak za chvíli jdem na trénink, nebo teda respektive KR na trénink, já ještě nesvičím. Takže uvidíte dneska trénink mistryně světa po 4 měsících. No, tak to bude velká bomba, no. Uvidíme. To je na tom ten největší okruz na té kulturistice. Furt si hlídat to jídlo a furt to vařit, každý den prostě x kilo masa a rejže a všeho a prostě takže se doma vždycky dohaduje, kdo bude zrovna ten den vařit, jo. A nakonec vždycky někdo uvaří a to je důležitý. Šampiony se nám smažej. Porkem. To se na mě dopajcuje. Teď mě to, že to mám jako debil, že ještě to nemám posušení. Pojď. Oh, radši jdu. Kolik toho chceš? Ty zeleniny to ani nepočítej. Já to nepočítám, ale zeptám, kolik chceš. Hmm.
Magí, nesomruj. Takže to zboucháme a jdeme za chvíli cvičit. Uje. Uje. Takže teďka teda při tréninku začíná klasika BCAčka s glutaminem jedna odměrka. Mango jednoznačně vede. To byl můj nápad. Takže všem, komu chutná mango, můžete mi děkovat. A jinak teda dávám 4 kapsle trikreatinu, který už mi asi došel, takže budu muset otevřít novej. Dám takhle 4. No a mám plánu nohy lítka. Ale jak říkám, nebude to nic velkýho. No, takže jedu nohy a beru úplně lehký směšný cviky, ale mě to na ty nohy stačí do začátku určitě, takže žádná kritika není braná teďka. Když se na to na 4 měsíce vysadete, jste úplně odepsaný. Jo, my jsme tak trapný, ty vole, co to točíme. Čau. Dobrý. Asi ne. Můžu? Dívej se tam, jako. Jo, dobře, tak promiň. Dobře, tak nic. Výborný. To je tak trapný tady v tichu. Zdravíme všechny fanoušky. To za tebe, protože se, že jak mě slyším, jak tam úplně za mnou si dejkáš, ty vole, tak... Nezabíjde to takhle. Děláš. Mě to zamožilo. To v tom videu vypadá, že když máš 60 kilo, ty vole. To není právě strojení. Kary. To jsou zábavný, že otoček úplně zadejchaný ksicht. To mě ne. Všichni zajímá, ty vole. To no, nemůžem dát. Paral jakože, to je sračka. Musíš je takhle. Jasný.